má rok a půl. Dobře se přihodí. Dígaj jsou. To teď když tak ještě víc. No jasná, vypadne. Nevypadne, to bych měl takhle. To si jako spořádek právě. Taká huba otevřená na křivo. Není to velký? Jdi na vole, to vyžívá. A co můžeme začít tam slapnout? Tak ho to do sebe? Nebo počkej. 3/4 hodiny ho tlačila do sebe, ale nežrala. Pak jsem na 2 metry stejný klid, nenesla žrat. A už. Ale mohl jsem mi natočené, no, jak jsem něco hodila. Nechodí, ale tak, a jsem takový. To dělal tak život. Co za faranec? Oni zase, jak ona má spiritní svaly, mocnou na hlavě, je to možná blízko. Také 2 bochánky. Jo, jaké bochánky přímo. Ty buchtičky hovno, vole. Neboj se, ona si uvítáne ještě, víš? Jo? A neviděli jsme se ten jak se to nás mal udělal. To je hovno. To vždycky mělo, je taky tady stav. No v rychlosti, ten posmak se lete, postaví ten úsměro a těsně předtím než to, než ho spolkne, jako než ho začne polikat, tak při posledním výdechu jim kop. Ne, nezautočí teď, ne? Teď momentálně se to vůbec nezajímá. Hlavně jak má tu hubu, tak ho můžeš tahat a ještě padl ta ani neudělá. Ale potom nechtěl tu potravu vyvrhne ven, tak pak má se dělat, aby se ti hovno. To mám mnou obsazené na výtu. Já si myslím, že já jsem ještě jinak vezme. To znělo znepokojil. Já znepokojil.